Štěk a spol. Loni oslavili 30 let od svého založení a jak jinak než novou inscenací. Jeho členové nastudovali francouzskou konverzační komedii s názvem Půl druhé hodiny zpoždění. Reprízu můžete vidět tuto neděli od 17 hodin v divadle Stará Střelnice s pozvánkou a zároveň také s ohlednutím za historii, současností i budoucností divadla Štěk a spol si teď budeme povídat s principálem souboru Michalem Hegerem. Pěkné dopoledne přeju. Dobrý den vám i posluchačům. Pane principál, a představme nejprve to, co bude nejdříve, to znamená nedělní půl druhé hodiny zpoždění. Co je to za komedii, o čem je a kdo se v ní objeví? Tak tohle je skoro by se dalo říct až typická francouzská konverzačka. Ty francouzští autoři jsou tímhle docela proslavení a vychází jim to. A tohle je taková úsporná komedie, kde jenom dva starší manželé řeší odchod na důležitou večeři, vztahově a podnikatelsky. No ale tak manželce se poněkud nechce. Dalo by se říct, že to téma lidi znají i ze svých domovů. Rozumíme, ta hra je tedy zřejmě komorní, bych řekl. Kdo se v ní objeví a kolik herců to třeba bude? Tak hrajeme tam pouze dva. Já po x letech opět osobně hraju. Už jsem myslel teda, že se budu věnovat jenom režii, ale zrovna k těm 30 letům výročí divadla byla personální situace špatná, tak nakonec hraju. A ještě tam hraje kolegyně vlastně staronová členka divadla, která v současné době bydlí a pracuje v Praze, takže můžeme říct, že máme pražskou herečku. No a víc lidí na tom jevišti nebude. Takže těšíme se tuto neděli v 17 hodin v Hranickém divadle Stará Střelnice. Už jsem říkal, že vy jste loni oslavili 30 let existence. Jak si váš soubor vede, dejme tomu, v těch posledních letech? Jaké to je? No tak ono to zná to asi více amatérských divadel. Pořád bojujete s personální krizí, takže to jsme zrovna tak bojovali ty poslední roky. Ale teď se nám to trošku zlepšilo, udělali jsme nějaký nábor, no a dokonce už chystáme kromě této hry, která byla taková trošku nouzovka, aby jsme na to 30. výročí něco zahráli, tak už zase to vypadá lépe a už máme hru teda pro 4 herečky, kterou teď studujeme. Čili to jsou takové plány do budoucna. Teď je to jasné, v neděli tedy půl druhé hodiny zpoždění. Kdy naši posluchači můžou některé z vašich představení vidět třeba časem, když nebudou moci tuto neděli? Případně kam se za vámi mají přijít podívat? A tak teď jsou představeni v jednání, protože i tahle hra byla svým způsobem ohrožená. Ono se vypadalo, že už se nehraje, že původně herečka měla nějaké problémy, takže z toho musela odstoupit. Takže vlastně tahle staronová kolegyně teď z Prahy tak to převzala. Takže my si teďka vlastně tu sezónu na ty další představení teprve stavíme, takže termíny nemůžu říct, ale už zhruba víme, asi tak v průběhu dubna by měla být premiérovaná Dámská šatna od Arnošta Goldflama. Těšíme se na to ve vysílání Českého rozhlasu Olomouc. O tom samozřejmě budeme informovat. Možná právě opět s principálem souboru Hranického divadla Štěk a spol Michalem Hegerem. Zveme tady ještě jednou komedie Půl druhé hodiny zpoždění tuto neděli od 17 hodin v divadle Stará Střelnice. Český rozhlas Olomouc, rádio vašeho kraje.